Čau Zachy. Čus Jemi. Takže Zachy se zavázal, že bude na Inspirology Conu inspirovat ostatní. A to, co tam budeš dělat a tak dál, to se dozvíme teprve potom. Přesně. Ale co ty vlastně vůbec říkáš? Kam chodíš pro inspiraci nebo co říkáš na tu myšlenku? Hrozně se mi to líbí, že lidi, co třeba hledají ještě, kteří jsou třeba v pubertě, tak tam můžou třeba najít nějaký svůj koníček, který můžou dál rozvíjet a potom mi přijde tady ten kon super. Okej. A co ty bys chtěl rozvíjet nejvíc? Určitě komunikaci a různý kreativní díla. Okej, takže kreativní díla jako malování nebo nějaký... Přesně tak, DIYs. Okej, DIYs. Takže vypadá to, že Zachy si připravuje další sadu DIYs, tentokrát ale ne skrz monitory, ale live na Inspirology Conu 10. září. Takže doražte. Čau! Čus!